Zdravím lidi, tady je Duchoš a vítám vás u mých kratičkých videí. V těchto videích budu dávat 10 nápovědí a vy se pokusíte zjistit, koho nebo co hádáte. A na konci videa bude rozuzlení. Kdo ještě u mě nemá odběr, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr, udělejte si pohodlí a začínáme. Jedná se o polské město, které se nalézá v jihozápadním Polsku v Dolnoslezském vojvodství. Město vybudovali na řece Odře. Toto je jeho erb. Jedná se o město, jenž má zhruba 650 tisíc obyvatel. Osada se zde vyskytuje již v 10. století. Od roku 1327 bylo toto území připojeno k Českému království. Na konci druhé světové války město odolávalo 3 měsíce, ale na konci obležení bylo ze 70% město zničeno. Mongolům se nepodařilo město zcela obsadit v roce 1241. Ve 30. letech 17. století město zachvátil mor a zabilo zhruba 13 200 lidí. V centru města se nalézá takzvaný Tumský ostrov. Už víte, o jaké město se jedná? Jedná se o město Vratislav. Já doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když mi dáte like. Do komentářů mi pište tipy na další videa. Kdo ještě nemá u mě odběr a rád by nepropásil má videa, neváhejte a klikněte na tlačítko odběr a popřípadě zvoneček. Já vám tímto děkuji za pozornost, přeji vám příjemný zbytek dne a u dalších mých videích naslyšenou.